Stranou! Hele, drž to níž, abys to měl blíž u obličeje, jo? Víc dopředu, nedávej to pod to pořád. To ještě zůstane a nechá se fotit, jo. Ty vole. Co, budu vidět ty nohy? Ne, chceš tam vidět jenom takhle. Ježišmarja. Počkej. Můžem. V životě jsme nebyli během natáčení tak daleko od sebe. Vidíš to světlo? Ano. I ty, ale... Ale proč se tady matej? Pocinko. Jo? Ono to minule drželo, už to nedrží. To drží. Tohle je můj tým. Každý je trochu jiný, jestli jste si všimli. Nějaký blbý laňky mě vystrašily. Laňky. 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 A takhle to kazí pan režisér. Kdy jsme skončili? Že mi znova uvaříš oběd. Zase oběd? Nezapomeňte na mapu, jo? Mapu. Jo. A oběd. A teďka nás přišla strašit Viktorka.